Dobrý den, vážení diváci naší kulinářské akademie. Tentokrát si spolu připravíme nakládané okurky. Co na to potřebujeme? Nejdřív si připravíme nálev. Bude to voda. Samozřejmě ty přesné suroviny, respektive ty gramáže těch surovin, najdete na kuchyni Lidlu, a nebo také v popisu tady toho videa. Ocet, sůl a cukr. Bavíme se samozřejmě o takovém tom klasickém sladkokyselém nálevu. Přivedeme do varu a mezi tím si můžeme nachystat okurky do sklenice. Začnu tím, že na dno sklenice si dám cibuli, mrkev a koření. Já tady mám nové koření, bobkový list, černý pepř a hořčičné semínko. Teď už je řada na těch okurkách. Okurky musí být samozřejmě dobře omyté. Skládáme do sklenice tak, aby se jich tam vešlo co nejvíc a poměrně natěsno. Nahoru na okurky dám znova pár kousků mrkve, cibuli a také koření. Koření možná trošku propadá, ale mrkev a cibule určitě zůstane nahoře. Nejen, že to po zavaření dobře vypadá, ale je to i dobré pro chuť. Na závěr dám ještě kopr. Já mám tady vyloženě, no nevím, jestli to jsou u kopru listy, ale asi ano. Můžeme samozřejmě použít a velice často používáme takové ty květy, které tradičně najdeme v okurkách. A takhle připravené okurky zalejeme vroucí zálivkou. Zaléváme úplně pod okraj. Nádherně to tady voní. Přesto všechno, že ještě nevařím, nesterilizuju, tak ten kopr, zálivka, všechno krásně provoní. No a takhle připravené okurky zavařujeme v zavařovacím hrnci při 85 stupních takových 20 minut, protože všichni víme, že okurky by měly být krásně zavařené, ale zároveň, aspoň já mám rád, když jsou lehce křupavé. Vkládám tedy do hrnce. A jak takové okurky vypadají, tak to můžete vidět tady, protože já jsem už nějakou dobu zpátky, asi 2-3 týdny zpátky zavařoval doma. Mám sice trochu jiné sklenice, ale je to úplně ten stejný recept. A já musím říct, že se mi opravdu povedly. Tak já vám moc děkuju za pozornost a dejte mi prosím vědět, jak se vám vaše nakládané okurky povedly. Mějte se krásně. Chcete se naučit další kuchařské techniky? Sledujte Kulinářskou akademii Lidlu. Každý týden přidáváme nové návody.